Dobrý nápad. Ale stareš se o svůj Facebook, jo? Pokud ti to tam svítí a kontrolka. Hlavně dobře přibít koberec, to je základ. To je základ všeho. Když není dobře přibítý koberec, to nemusí ani hrát. Takže to záleží hodně koberci. No a co se tedy stane, když není dobře přibitý koberec? No všecko, zvuk jde do řití, všecko jde do řití, všecko jde do řití. Jo. Takže základ je koberec. Tak to je. Z mojí hlavy to není. Tak pěkně nakopat. Nakopat pěkně. Teď si dám tu lajničku tady. Ale pan kameraman, jo, dobře. Ty máš štěstí, že to... Jdeš, vole! To je kurta, ne? Kurta. To je kurta, to je tepich, hřebík. Hřebík, kurta, tepich, jo? Aha, děkujem. To je debil. Tady, myslíte tady toto? Debil. Ono už je tady moc dlouho. Moc dlouho je tady a prostě mu jede. Ale mě to je ale pěkný.